V první kapitole našeho seriálu se budeme věnovat snad největší legendě tuzemské pop music, skupině Olympic. Může se zdát, že o této dnes již kultovní formaci bylo napsáno snad vše. Avšak i v době pokročilých komunikačních technologií, hudebních magazínů a internetu existují stále bílá místa. Seznamte se tedy s téměř zapomenutým zájezdem skupiny Olympic do New Yorku v USA v roce 1974. Po nevalném úspěchu alba Olympic 4 u tuzemských posluchačů se kapela raději odebrala na šňůru zahraničních koncertů. Jednalo se o vyčerpávající podnik se zastávkami ve většině evropských metropolí. Bohužel, Evropané nebyli připraveni na průlomový zvuk nové desky a koncerty nevycházely tak, jak si Petr Janda přál. Od naprostého krachu zachránil kapelu až zájezd do Japonska. Po skončení koncertu na ostrově Kyushu se v šatně objevil nadšený fanoušek ze Spojených států, který s muzikanty uzavřel smlouvu na koncert v New Yorku o měsíc později. Jiří Korn k tomu říká, mysleli jsme si, že je to nějaký pošuk a dělá si z nás prdel. Mával nějakou smlouvou, tak jsme to s klukama podepsali, ať má jako autogram nebo co. Ani ve snu nás nenapadlo, že za chvíli budeme srkat saké v první třídě a poletíme rovnou do státu. Byl to asi nějaký hlavou. Do New Yorku Olympic přiletěli 5 dní před koncertem. Bylo tedy dost času zprohlédnout si město. Po návštěvě všech důležitých památek a podniků však Petr Janda učinil životní chybu. Stal se New Yorkem doslova posedlý. Mirek Berka k tomu řekl, zamiloval si to město. Během jedné z jízd skrz Velké jabko šílenstvím poháněný Janda zastavil u plakátu s vyobrazeným ještěrem, který vylézá z kanálu. Plakát byl doplněn o nápis, uvádíme překlad, krokodýl ničí město. Musíme město zachránit, prohlásil Janda a promptně zmizel ve stoce. Ze tmy se ještě ozvalo, následujte mě, je to na nás. A protože kapelník se musí poslouchat, skočili do kanálu všichni. Trvalo rovných 6 dní, než pracovníci údržby náhodně narazili na naprosto zdecimované hudebníky. A slovo se zmohl jen Jiří Korn, který neustále opakoval, ještě že mě takhle neviděl Peroutka, ještě že mě neviděl Peroutka. Pro kapelu byl tento incident zničující. Nejenže krokodýla nedopadly, ani jej nespatřili. Byli ovšem tak vyčerpaní, jako by s ním vedli dlouhý a nelítostný boj. Krokodýl samozřejmě neexistoval, jednalo se o plakát ohlašující premiéru nového broadwayského muzikálu. Skupina byla s ohromnou ostudou vypovězena z USA. V Československu se na vše zapomnělo, pod podmínkou, že Olympic již nikdy nevycestuje za hranice. Ale přesně podle hesla, co tě nezabije, to tě posílí, vyšel z této šlamastiky nakonec Olympic silnější než kdy dřív. Vele úspěšná trojice koncepčních desek Prázdniny na zemi, Ulice a Laboratoř vychází právě z bolestných zážitků v temných podzemních slojích rušného velkoměsta. Jeden z údržbářů o setkání s podzemními trosečníky uvedl pouze They were totally out, což je věta, která mi bohužel skočila někam níž, měla být tam, kde se citovala. A poslední věta je, Petr Janda si díky svým vůdčím schopnostem v kanálech vysloužil přezdívku Stoupa. A nikdo mu dodnes neřekne jinak než Stoupa Janda. No a jsou připraveny díly, kde se dozvíme o skutečnosti o smrti Jiřího Schillingera a potom je díl věnovaný další hudební legendě a to skupině Katapult. Tak už nám pomalu docházet 14, tak ještě něco dej. Já tady zase prokoušu teda tímhletím a možná ještě...